Řeknu to úplně jednoduše. Pokud budete dělat to, co vám řeknu v tomhle videu, tak budete úspěšní. V tomhle videu totiž dostanete přesný postup, jak jsem se dostal z pozice zaměstnance v relativně dobře placené práci právníka na pozici toho, co dělám teďka, tedy youtubera, který se tady potí na Bali a točí tohle video. Ale teď vážně, ve všech firmách, které teďka mám, děláme tržby hodně nad 1 milion korun měsíčně. 6 firm za 3 roky. Taky mě to dostalo do Forbesu jako jednoho z nejlépe vydělávajících youtuberů v zemi. A to jenom díky tomu, co s vámi dneska budu sdílet. Otázka, proč to dělám? Chci vám na konci tohohle videa prodat kurz za 20 000 korun? Ne, ale v tomhle videu dostanete hodnotu velmi podobnou, jako by vám dali nějací biznisový gurus někde na internetu v podobném kurzu. Vážně mě štve pohled na lidi, kteří nějakým způsobem plýtvají svým potenciálem a nechci, abyste vy byli jedním z nich. Protože vás mám rád. No a taky chci, abyste vydělávali víc peněz, které pak můžete investovat, zlepšíte si tím život, protože jak vám asi už došlo, čím více peněz do vašeho portfolia vložíte, čím více budete investovat, tím více z toho pak vytáhnete složené úročení a tak podobně. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího videa. Předem bych se chtěl omluvit, tohle video nebude úplně styl a la Markus Revolta. Kdykoliv moc přemýšlíš, introverze, kdykoliv moc přemýšlíš, žádní kamarádi, kdykoliv moc přemýšlíš, žádná baba tě se na tebe ani nepodívá, vole. Kdo se chce jenom namotivovat, tak víte, kam jít. Tohle bude přesný návod a přesný postup, co musíte udělat vy a co jsem udělal já, takže to nejsou žádné vymyšlené bullshity. Upozorňuju, některé věci jsou dost extrémní a není to úplně pro všechny, ale to už k tomu patří. Když se podívám na své úspěšné kamarády, úspěšné známé, tak rozhodně většina z nich nemá IQ nad 130 a více, takže inteligence rozhodně není nějaký předpoklad k úspěchu, musí to být tedy něco jiného. Za mě to, co brání většině lidí uspět, je to vědět, jak fungovat jako lidská bytost, abyste dosáhli určitého levelu úspěchu. A o tom dneska budeme mluvit. Ve skutečnosti fungují tři úrovně. Pokud zvládnete jenom jednu úroveň, tak budete rozhodně úspěšnější, než jste teďka. A pokud zvládnete všechny tři, a to nedokáže úplně každý, tak budete super úspěšní. Pojďme začít první úrovní. Většina z nás má volných 16 hodin. Pokud tedy spíte 8 hodin, anebo 17 hodin, pokud spíte 7 hodin, jako já. Z těchto 16 hodin vám pravděpodobně zabere zaměstnání a pokud nejste zaměstnáni, tak škola, řekněme 9 hodin denně. Tedy zbývá vám dalších 7 hodin nějakého volného času. A tady nastává problém. Většina lidí neumí využít těchto 7 hodin, aby si vytvořili další příjem, který by buď mohli investovat, anebo třeba tenhle příjem nahradil jejich příjem z nějakého stálého zaměstnání a mohli se věnovat tomu druhému příjmu naplno. Pokud chcete být v něčem nejlepší, chcete být finančně úspěšný v tom pomyslném 1%, tak tomu musíte věnovat čas. Jenže problém většiny lidí je ten, že ten čas nemají, nebo si alespoň myslí, že ho nemají. Protože ten zbylý čas, těch 7 hodin, věnují zbytečným hloupým věcem. Musíte se ujistit, že ten čas, který věnujete učení nějakého skillu nebo budování svého druhého příjmu, bude naprosto soustředěný a bude eliminovaný o všechny vyrušení, protože dobrý time management není o to, že máte celý den naplánovaný po 15 minutách. Dobrý time management je ten, že dokážete se soustředit na práci bez veškerých distrakcí, které vám žerou pozornost a volný čas. Než vám řeknu, jak vypadal můj den, když jsem pracoval 9 hodin v advokátní kanceláři a přitom budoval tenhle YouTubeový kanál a svůj investiční Patreon, tak vám dám několik tipů, jak zefektivnit svůj čas a práci. Za prvé, omezte svůj čas s dalšími lidmi, kamarády, známýma a tak dále. A za druhé, vyhoďte nepotřebné věci z bytu, které odvádějí vaši pozornost. A jasně chápu, tohle je dost kontroverzní, dost extrémní, pravděpodobně za to dostanu strašně moc hejtu v komentářích, ale myslíte si, že když jsem pracoval na full time a k tomu dělal tenhle kanál, začínal jsem, tak jsem každý pátek šel pít s kamarády do hospody, strávil tam celý večer a pak jsem byl celou sobotu ještě z toho mimo? Samozřejmě, že ne. A zároveň, pokud přijdete do mého bytu, tak je dost
upřímně minimalistický. Já osobně úplně nesnáším věci, protože možná je to trošku psychická věc, ale každou věc, kterou si dám do bytu, tak já naprosto úplně cítím, že mi zabírá nějakou mentální kapacitu. A tedy nějaké nepotřebné věci v tom bytě prostě nemám. Je hodně minimalistický a tak mi to vyhovuje. Čím méně budete mít rozptylujících věcí v bytě, tím více se můžete soustředit na věci, na kterých opravdu záleží. Když tohle uděláte, tak budete mít opravdu těch zbylých 7 hodin jen na svoji práci nebo učení se toho skillu. A já úplně vidím, říkáte si, Ondra, to je naprostý magor, co mi tady vlastně říká. Ale já upozorňuji, doslova jsem říkal, že to bude extrémní a doslova jsem říkal, že to není pro každého. Tohle vás nemá nemotivovat, tohle má vám ukázat návod, jak dosáhnout toho, co chcete a jak jsem toho vlastně dosáhl i já. OK, tady je můj přesný time management. Když jsem pracoval na full time jako zaměstnanec v advokátní kanceláři 9 hodin a k tomu jsem stavěl vlastně svoji kariéru tady na YouTube a tak dále. Vy, kteří nepracujete, si tam klidně můžete dát školu, já jsem taky kdysi studoval. Každý den jsem vstával v 6 hodin, v 7 hodin už jsem byl v posilovně. Když jsem nešel ten den sportovat nebo cvičit, tak jsem spal o hodinu déle. Následně jsem byl v 9 v advokátní kanceláři a pracoval jsem v zaměstnání od 9 do 6 do večera. Něco kolem 18.30 jsem byl většinou doma. Šel jsem si na 20 minut lehnout, prostě odpočinout oči, nějakým způsobem se vyresetovat. Samozřejmě z těch 9 hodin, kdy jsem se díval do zákonů, jednal s lidma a tak dále. No a jednoduše jsem od 19.00 do 23.00 nebo i 23.30 některé dny prostě pracoval na tom YouTube a na tom podnikání, na dalších věcech. Pro vaši představu, začínal jsem v listopadu 2020 a první celý den volna jsem si vzal 1. května 2021. A to doslova kvůli mojí bývalé přítelkyni, protože mě donutila. Jinak by si pravděpodobně ten den volna ani nevzal. A takhle jsem to dělal skoro každý den, bez výjimky. Samozřejmě o víkendech jsem mohl pracovat déle a taky jsem mohl věnovat pár hodin lidem kolem sebe. Tohle byl doslova můj rozvrh celý jeden rok v kuse. Potom jsem samozřejmě odešel z práce a mohl jsem se toho mohl věnovat naplno. Nic jiného v něm doslova nebylo. A když myslím nic, tak doslova opravdu myslím nic. Takhle doslova vypadal každý den v tom daném roce. Většina lidí, když přijde ze svého zaměstnání, tak samozřejmě lehnou nebo sednou si, začnou scrollovat Instagram, scrollovat TikTok, koukat na televizi, hrát nějaké hry. Přiznám se, já jsem neměl nic z toho. To srandovní je, že všechny tyhle věci můžete mít potom zpátky. Ale ne, když začínáte. A teď přijde další nepříjemná věc. A to je ta, že všechno, co jsem tady řekl, musíte dělat konzistentně. Tedy každý den. Dobrá zpráva je ta, že to nemusíte dělat 8 až 10 hodin denně. Ale stačí vám soustředěné 2 až 3 hodiny každý den. A tady nám vzniká další problém, takže se ho spolu odstraníme. Protože já jsem říkal o 2 až 3 hodinách soustředěné práce. A mluvili jsme o tom, že většině lidí zbývá zhruba 6-7 hodin po tom, co skončí v zaměstnání. Jenže ten hlavní problém je ten, že většina lidí neumí si sednout a soustředit se na jednu věc, jednu práci, učení se něčeho nového 2 až 3 hodiny soustředěně denně. A pak to dopadá tak, že lidi sice pracují 4 hodiny, jenže soustředěné práce z toho je možná 30 minut. Ale Ondro, jak se mám naučit soustředit se na práci 2 až 3 hodiny denně? Přesně, jak jsem říkal, to znamená ne zbytečné věci doma nebo ve vaší kanceláři, které by vás vyrušovaly, letecký režim na mobilu nebo mobil klidně zavřít do další místnosti a soustředit se pouze na práci a bojovat s tím, že půjdu se podívat na nějaké socky, že budu scrollovat Instagram a tak dále. Když tohle uděláte, když tohle opravdu zvládnete a zkuste si to třeba v následujících dnech, týdnech udělat, tak zjistíte, že každý den máte minimálně 1 až 4 hodiny denně na to soustředit se opravdu na učení se něčeho nového a nemusí to být nutně vydělávání více peněz, může to být klidně naučení se novému jazyku nebo klidně naučit se třeba tancovat nebo naučit se lépe investovat svůj kapitál, což mi v dlouhém horizontu a nutné opravdu zase říkat, většina lidí nepřemýšlí v horizontech, co budu dělat dalších 5 let,
co budu dělat dalších 10 let, kde mě moje portfolio posune. Ale pokud se naučíte investovat nyní, tak za 10, za 15 let budete extrémně vysmátí. Ale důležité tam je opravdu to slovíčko každý den. A další tip ode mě, co jsem udělal i já, udělejte si z téhle práce nebo z toho učení nového skillu rutinu. Jak jsem vám říkal předtím, já jsem každý den od 19.00 do 23.00 se věnoval té jedné dané činnosti, tedy tomu YouTube, učení se novým věcem, Patreonu a podobně. A já vám řeknu teďka jedno tajemství, o kterém se moc nemluví, nebo jsem o tom aspoň neslyšel. Úspěch je exponenciální linie. To znamená, že nějakou určitou dobu, řekněme možná první rok, možná první dva roky, uvidíte za tuhle vaši snahu, kterou vám teďka tady nějakým způsobem říkám, prezentu, jenom velmi slabé výsledky. Jenže vaše práce a vaše snaha se postupem času začne nabalovat a v jeden moment zažijete exponenciální růst. Takhle. Ano, včetně těchto zvukových doprovodů. Je to naprosto stejné, jako vidíte v investování, kde právě je složený úrok a ty největší zisky ve vašem portfoliu uvidíte poslední vaše roky investování. Taky tam uvidíte ten exponenciální růst až po několika letech investování. Když se podíváme k mému brokerovi tady k XTBčku, tak jsem zakládal tohle portfolio, když vše klesalo. Byl jsem chvíli i v minusu, ale jak víte, trhy se za poslední půl rok zpamatovali a investoři, kteří se nebáli a nakupovali v propadech, jsou odměněni. Teď doslova nemám ani jednu investici, ani jednu pozici v minusu. Všechny jsou zelené, všechny jsou v plusu. Byl jsem tedy odměněný za trpělivost, konzistentnost a že se dlouhodobě učím a tím si vlastně i zlepšuju svoje výsledky v investování. Například koukám tady v XStationu na zprávy a edukační materiály od XTBčka. Třeba teď tady máte zdarma e-book od analytika Tomáše Vranky na automobilový sektor a Teslu. Pořád je tam něco nového, o čem získat další a lepší informace. Pro více informací jako vždycky máte link v popisku videa. Proto se vám i celou dobu vlastně snažím vysvětlit, jak je důležité pochopit, že investování je dlouhodobá disciplína. To, co vám tady vlastně celou dobu ukazuju, je to, jak vlastně maximalizujete vaše výsledky za jednotku vašeho času. Protože většina lidí není správně odměňovaná za svůj čas. Většina lidí nemá dostatek výstupů za svůj čas a využívá tak třeba jenom 10 nebo 15% svého času opravdu efektivně. Když budete dodržovat to, co jsem vám řekl, tak dostanete větší výsledek za méně svého času a to samozřejmě chcete. Krátká odbočka, pokud si myslíte, že máte známého, kamaráda nebo rodinu, kterému by tohle video nějakým způsobem pomohlo něco dělat nebo získat nějaké informace, pošlete mu ho, zazdílejte ho, protože je opravdu důležité tyhle informace v dnešní době nějakých bullshitů, omáček okolo šířit. Další chyba, kterou většina lidí dělá, je ta, že se nedokáže soustředit na jednu věc po dostatečně dlouhou dobu. Většina lidí se ptá, Ondro, jak to, že na tvém Patreonu je tolik lidí? Jak si toho dokázal, včetně novinářů, médií a tak dále? A já vždycky říkám, hele kámo, já jsem 2 roky nedělal nic jiného, než jsem vylepšoval tu službu, aby ti lidé, kteří a investoři, kteří tu službu, ten můj Patreon koupí, aby dostali co nejkvalitnější službu, nejkvalitnější informace. Nic jiného mě nezajímalo. 2 roky života. My jsme si řekli, že úspěch je exponenciální linie, stejně jako investování. Něco vám ukážu z mojí zahrádky. Protože většina lidí se vzdá dříve, než dojde právě k tomu určitému momentu, kdy jim ta jejich práce vybouchne, kdy bude ten exponenciální růst. Podívejte se, tohle je vývoj mého Patreonu. Vidíte to? Vidíte ten exponenciální růst 1000 nových členů za 1 měsíc. Ale pozor, těch 3/4 roku předtím velmi postupné a slabší výsledky. Tady vidíte, že všechno, co vám tady říkám, je opravdu pravda. Všechno to, co vám tady říkám, je na základě mých zkušeností a já jsem to prožil. Nevykládám vám nějaké pohádky, které jsem někde vyčetl. Tohle je opravdu návod. Pokud se ho budete držet a budete maximalizovat svoji pozornost na práci, uvidíte výsledky. Protože v té práci samozřejmě začnete být lepší. Když si začnete být lepší, tak začnete být úspěšnější. Když budete úspěšnější, tak budete vydělávat víc peněz. Ono to není zase tak těžké. Ale pozor, je tady určité jedno omezení. Je tady určitá hranice. A ta hranice je třeba 30, 50, 80, 100 tisíc korun. Samozřejmě závisí na vašem business modelu, které dokážete vydělat vlastně
měsíčně, protože vzpomínejte, že stále té jedné věci věnujete 2, 1, možná 4 hodiny soustředěné práce denně. Jenže po světě chodí spousta lidí, opravdu spousta lidí, kteří věnují té dané věci soustředěných třeba 8, 10, 12, 14 hodin denně. Třeba jako já. A pokud chcete mít opravdu velký, třeba finanční úspěch, vydělávat 500 000, 1 000 000, 2 000 000 měsíčně, tak vám 1 až 4 hodiny denně prostě stačit nebudou a budete muset v jeden moment opustit vaši školu, anebo ji dostudovat samozřejmě, anebo opustit vaši práci, tak jako jsem to v určitý moment udělal já, protože mi moje práce jednoduše nedávala finančně smysl, trávil jsem tam 45 hodin týdně a začal jsem vydělávat méně, než jsem začal vydělávat svým podnikáním a proto jsem se zaměřil na tu svoji jednu věc, na to svoji práci a opustil jsem svoje klasické zaměstnání. Tady ale je jedna sranda, protože vy, když tohle uděláte, tak ve skutečnosti nebudete muset udělat o mnoho více, než to, co jste dělali předtím, protože jste se naučili soustředěně pracovat. Jediné, co teďka uděláte, je to, že zvýšíte objem svojí práce, tedy nebudete se na tu jednu věc soustředit 2, 3, 4 hodiny denně, ale začnete se na ní soustředit 8-10 hodin denně a dostanete mnohem více zpět. Zvládne to i naprostý idiot. Já jsem idiot a jsem poměrně úspěšný v tom, co dělám, takže to zvládnete i vy. Vím, že to je docela extrémní, vím, že to může z začátku třeba lidi v uvozovkách bolet, protože práce bolí, ale tohle je přesný návod, tak jak jsem to dělal já. Není zatím vůbec nic jiného, než jenom snaha vám pomoct. Vůbec netuším, jestli jste schopni tuhle nálož nějakým způsobem snést, takže budu rád za vaše komentáře, za vaši zpětnou vazbu vlastně v komentářích, protože podle toho poznám, jestli se vám to líbilo, pokud ano, uděláme víc videí, pokud se vám to nelíbilo, všichni mi budete nadávat, tak jednoduše prostě přejdu k tomu starému obsahu, který se vám líbí. Takže napište. No a pokud byste se chtěli naučit investovat, pokud byste konečně chtěli nechat vaše peníze pracovat za vás, anebo chtěli mít přístup k celému mému akciovému portfoliu a všem změnám, které do něj aktuálně udělám, tak se přidejte do naší komunity 5000 aktivních investorů na Patreonu. Link máte v popisku videa. Jo a pokud byste se chtěli dozvědět, co se aktuálně děje na akciovém trhu, mrkněte na tohle video. Mějte se.